to nestihnu. No jo, počkejme. To studený, Václav. Tady už zůstal minulý, tak minulý ten. No to ani neunesl. Ježíš, ten je velký. Jo, ježíš, ještě to ani neunesete. A mě se tam fér. To se může být těchto to třeba. Jdi si na něm, Karle. Ježiš, to jsou velké ryby. Teď den jsem to poslouchala právě, jsem dělala. Jo. A tam jsou taky nebude mluvit. Ukažte ještě jednou tu verlibu. Bravo.
Sunrise, sleep downstairs.